Ahoj děti, podíváme se na stranu 24, na úvodní žlutý rámeček, zabývá se čtyřúhelníky a vidím zde tři skupiny. Takže budeme ty čtyřúhelníky dělit, no a jak to poznáme a na jaké skupiny, to se dozvíme tady. Čtyřúhelníky můžeme dělit na rovnoběžníky, lichoběžníky a různoběžníky. Podle čeho to poznám? Je to jsou třeba rovnoběžníky obě dvojice protilehlých stran jsou navzájem rovnoběžné. Rovnoběžníky jsou strany protilehlé rovnoběžné. Na, co jste, na to se asi podíváme. Takže jedna dvojice rovnoběžných stran nemá nikde ta strana, ať ji protáhneme kamkoliv společný bod s tou protilehlou stranou, takže jedna dvojice rovnoběžná a druhá dvojice rovnoběžná. Juj, a teď se nám to pěkně různě zakřivuje a vidíme, jak ty rovnoběžníky mohou vypadat. Tak to byly rovnoběžníky. Lichoběžníky, licho. Jedna dvojice protilehlých stran je rovnoběžná. Jedna dvojice protilehlých stran je různoběžná. Takže lichoběžníky, jedna dvojice rovnoběžná, aha, tak to jsou ty strany, které nikdy spolu nemohou mít žádný společný bod. To jsou ty rovnoběžné, a tady jsou různoběžné tyto dvě strany. Když protáhneme, tak někde tady by měly společný bod, průsečík. Tak, jo, a teďka takhle to může vypadat, můžou být i tyhle dvě rovnoběžné. Tak, takhle mohou vypadat lichoběžníky. No a různoběžníky. Žádná dvojice protilehlých stran není rovnoběžná. Různoběžníky. Takže všechno různě běží. Tady se mohou protínat a tady se také někde mohou protínat. Čili nejsou rovnoběžné, jsou různoběžné, Vždy ty protilehlé strany. Mm, tak se to pěkně nakroucávalo. No a teď si uděláme přehled. Čtyřúhelníky můžeme dělit na rovnoběžníky, lichoběžníky a různoběžníky. A jak to poznáme? Rovnoběžníky mají obě dvě dvojice protilehlých stran. Rovnoběžné lichoběžníky mají jednu dvojici protilehlých stran rovnoběžnou. A druhou dvojici růžno, různoběžnou. No a různoběžníky protilehlé strany jsou vždy různoběžné. Takže, co jsem se naučil dělit čtyřúhelníky na rovnoběžníky, lichoběžníky a různoběžníky?